doufám, že víte, co děláte. A že Bůh je s vámi. Spálili náš kostel v hrobech. Zavřeli Broumov. Berou nám úřady. Nakonec budou chtít i naše životy. Myslíte na naše dobro. Kde je Michna? Kde je Lobkovic? A kde jsou ostatní? Co tady chcete? Jste na půdě krále! Král zrušil stavovský sněm. Porušuje Rudolfův majestát. Prostudujeme. Chceme, abyste rozhodli hned. To nejde. Císařská rada se usnáší tajně. Ale my jsme teď tady. Jsme tu ve věci náboženství. Nejde o naše osobní věci. Nejsme tu, abychom šli zase pryč. Vyřiďte si to s králem. My jsme jenom jeho úředníci. Právě vy jste mu poradili ty nejhorší věci. No jen to zkus. Zbilujte se nad králem. Zbilujte se nad sebou a nad královstvím. Ať rozhodne vyšší spravedlnost. Ven s ním! Ne, to neuděláte. Ne! Ven z okna! Ne! Pane Mario! Ta už ti nepomůže. Matyáši, nedělejte to. Se vám vymstí. Stálo to za to. Pane Matyáši, rozhodla vyšší spravedlnost? Přemýšlel jsem o tom dárku pro vás. Co byste řekla tomu, kdybych vás zavezl do jednoho paláce dole u řeky? Chcete mi ho koupit? Možná. Prozradíte mi, jaké to dnes bylo?
jsou naživu. To se nám vymstí. Na nich nezáleží. Už se nedá couvnout. Jak chcete přesvědčit Ferdinanda, aby uznal naši pravdu? Jedině silou. Jsme silnější než oni. Vypíšeme nové daně. Matyáši. Musíme zverbovat armádu.